A v této situaci, kdy i díky veřejným datům veřejnost ví, že ta situace je vážná, začali poslanci vašeho hnutí zpochybňovat to, aby se ta data zveřejňovala, ale přesto by mě uklidnilo, kdybyste se jasně vyjádřil, že utajování včasných dat o úmrtích v souvislosti s covidem odmítáte. Já jsem si myslel, že to je náhoda, že si v tom libujete. Jste skutečně nechutná. Vám nevadí, že tady jsou nějaký pozůstalí? Vy stále mluvíte o těch mrtvých. Vám to dělá radost? Že tolik lidí zemřelo? Asi jo. Když to tady stále dáváte na stůl a vytrhujete v kontextu nějaké věci. Že jste to neřešila někdy v červnu, červenci. Teďka to řešíte. Čím hůř pro Českou republiku a pro občany, tím líp popíruje Pirátskou stranu. To vám dělá radost, že jo? Absurdní debata. Nikdo nic nespochybňuje. Totiž žádná metodika neexistuje.